Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa, u dnešní první epizody nové série ze hry Savage Republic. Jak jsem říkal, v sérii, která byla plná tutoriálů, budu hrát i klasickou hru, klasicky stavit region, nejenom dělat tutoriály, které nemají žádný děj, není tam žádný vlastně dlouhodobý příběh v tom. Takže chci začít klasicky normální hru. Já budu vydávat samozřejmě videa, nebudou to už tedy tutoriály, budou to komentovaná videa, něco budu dělat samozřejmě i za kamerou, takže vždycky pak třeba v následném díle popíšu, co jsem udělal za kamerou, proč jsem to tak udělal a tak dále. I nadále však budou vycházet tutoriály, takže nebojte, ještě nejsou všechny tutoriály venku, myslím si, že i v průběhu hraní budu narážet na nové věci, nehledě na to, že hra je stále ve vývoji, stále se objevují nové a nové věci, nové vlastně vylepšení hry a tak dále. Takže i to bude mít určitě vliv na další tvorbu z této skvělé budovatelské hry, kterou Savage Republic určitě je. Podíváme se tedy na nastavení nové hry. Dám si náhodnou mapu. Na internetu ve workshopu ve Steamu je velké množství map. Já jsem se rozhodl, že si prostě dám vygeneruju náhodnou nějakou mapu, protože chci začít na zelené louce, když to řeknu, jo, bez měst, bez budov, všechno začít budovat samostatně. Takže tomu odpovídá i nulové počáteční obyvatelstvo. Já si dám celkovou obtížnost, já si dám volitelnou, protože já si to tu různě navolím. Množství peněz já dám průměrné a to samý dám i odezva nespokojených občanů. Myslím si, že kdybych dal obtížné, značná, složitá, že by ta hra nemusela být úplně tak zajímavá pro vás, protože by to byl dobrý hardcore a nebylo by to prostě tak zajímavý z mýho hlediska. Možná, že by to naopak bylo zajímavější, ale bojím se, že by to rychle skončilo, tahle hra. Pohonné hmoty já dám zatím jenom budovy. Já nebudu dávat pohonné hmoty, abych autům musel dávat palivo, abych musel stavět čerpací stanice. Nevím, jestli tam tohle jde ve hře změnit nebo nejde. Jestli tohle je jedno z těch nastavení, které lze změnit pouze před novou hrou. Uvidíme. Každopádně nechci úplně ze začátku asi investovat, nebo nevím, no, možná, že půjdu do toho, abych musel i autům dávat palivo. Bude to zase zajímavější, bude to trošku propracovanější. Teď, ale tak jo, zkusíme to. Zkusíme, že i vozidla musí mít benzín a naftu, takže zkusíme, uvidíme, jak to dopadne. Třeba to prostě bude průšvih. Tak, střídání den a noc, jasný, střídání léto, zima, jasný, požáry, jako nějaký průměrně častý, jasný, tohle to zapnout ještě nemůžeme, ta je nedostupná, znečištění, zapnuto, jasný, rok založení 1960, jasně, nebo 70, teď mi jde o vozidla, já dám 60. Dostupnost vozidel, odemykání podle rokou, jasný, simulace vzdělání, komplexní, samozřejmě. Takže tohle je takové nastavení hry, myslím si, že ty z vás, kteří mě pravidelně sledují mou tvorbu, tak to úplně nepřekvapí. Víte, že nejdu úplně tou cestou toho nejjednoduššího odporu. Tak, množství jezer já si dám na minimum, kopce, převýšení terénu, tak já tady něco trošku s tím posunu, ať to není úplně placka. Já samozřejmě nevím, co to udělá, to se, ať si tady nepostavím nějaký Himaláje, tam bych asi těžko stavil sídliště. Hustota stromů, hustota lesa, dejme tomu řeky, abych možná dal přibližně jednu. Nestavěj nic, nechci města s cestou, no a můžeme dát asi generovat. Takže jdeme na to. Tak počkáme, až se nám vytvoří mapa, až se nám vytvoří naše nové území, na kterém budeme stavět naši republiku, náš region. Já to určitě vezmu pěkně od začátku. Rovnou chci říct, abyste tuto sérii nebrali a nečekali od ní něco ve stylu vem budovu a postaví dvě kostičky od téhle z té budovy. Jsou to sice zajímavá videa v tomhle tom, ty, která jsou takhle dělaný, ale mně přijde, že furt je to jakoby počítačová hra, u který by měl člověk přemýšlet, u který by člověk měl třeba i trošku jakoby plánovat, mít nějaký svůj koncept a ve chvíli, kdy prostě si řekne a někdo mu ukáže,
postav budovu, která bude, já nevím, dvě kostičky silnice vzdálená od téhle. Potom vem další budovu, postaví tak, aby byla tři kostičky od tohohle. Super. Můžete tak určitě postavit fungující město. Já to třeba teď trošku přirovnám k hře Planet Zoo, ze které také mám vlastně sérii. Tak tam na internetu určitě najdete velké množství návodů, jak rozjet třeba franšízu, nebo jak postavit dokonalou zoologickou zahradu. Já úplně nejsem zastánce toho, jak říkám, abych si pustil nějaký video a koukal se a dělal vlastně to samý, protože v tu chvíli já tu hru nehraju. Já v tu chvíli prostě jenom ťukám, že jo, mačkám na klávesnici a to můžu hrát nějakou prohlížečovou střílečku, prostě ťukat na klávesnici. Člověk u toho nepřemýšlí, nehraje, nehraju v tu chvíli hru. Takže já nechci takováto videa dělat a nebudu takováto videa dělat, abych vám říkal, tak a teď postavte tohle, když tohle totiž nepostavíte, tak nemáte šanci být nejlepší, nebo nemáte šanci, aby se vám povedlo to město dotáhnout do nějakého konce. Jo, takže to určitě ne. Určitě je mnoho různých začátků, různý verze, je to poměrně komplexní hra, takže to chci mít nějaký trošku koncept, nějaký plán. To, že prostě někdo začíná jinak než já, vůbec neznamená, že jeden z nás hraje špatně. To vůbec. Jo, jak říkám, je to hra a hlavní myšlenkou je podle mě aspoň trošku toho přemýšlet, trošku se zabavit, trošku něco vymyslet. Ne prostě přijít k hotovému a jenom vlastně tam nasázet baráčky, jak už někdo vymyslel a jak už mi někdo ukázal. Každopádně zpátky ke hře, ať to není zase takový nudný komentování vlastně ničeho. Já první věc, kterou dělám v těchto hrách, už jsem to říkal, otáčím si pohled kamery tak, abych potom, když si otevřu mapu, tak se pohyboval vlastně přirozeně. To znamená, když jdu doleva, tak jdu na západ a tak dále. Jo, když bych měl totiž ten pohled třeba takhle, tak máčknu vlastně pohyb nahoru, ale vidíte, že jdu na západ, ne na sever. Takže to je první věc, kterou já v podobných hrách dělám, když to lze, prostě otáčím si pohled tak, abych měl přirozený pohyb. Můžeme se kouknout na zdroje. No, tak jsou takový, jsou poměrně rovnoměrný. Předpokládám, že tady bude nějaký západní blok, když je to na východě. Tady je naopak východní blok. Tak, já bych asi raději, nebo raději, já budu obchodovat tady k vlastně s východním blokem. Tady je řeka, což mi možná trošičku bude dělat neplechu. Budu muset tahat mosty. Ale to teď vůbec nevadí. Čím začneme? Já bych začal budovou, kterou si myslím, že je poměrně důležitá a ušetří vám ze začátku hodně, hodně rublů, hodně peněz. A to je budova pozemního stavitelství a do ní dáme bagr buldozer. Protože v tu chvíli vlastně já budu rovnat terén zadarmo. I když tady u té náhodné mapy, jak koukám, tak to asi ani nebude třeba, protože je to spíš placka. Ale to vůbec nevadí. Jo, budou samozřejmě místa, kde to rovnání bude třeba. Takže já prostě budu hrát tak, jako kdybych musel rovnat. To, že to je skoro placka, no, to mě teď nechá v celku klidným. Tak, takže já si vyberu na počátek, na zahájení té mé hry, toho prvního města. Tak kde začneme? To nějaký místo pěkný. Třeba tady, v této oblasti. Myslím si, že v této oblasti bych mohl začít s tím svým prvním městem. To je poměrně velká oblast. Tak naleziště tu žádná ani nejsou, což je dobře, že jo, protože když tady pak budu stavit nějaký sídliště, tak úplně nechci, abych hned vedle měl, já nevím, důl na železnou rudu. Tak, takže jak jsem říkal, začneme tedy budovou pozemního stavitelství. Zatím to nemusí mít žádnou nějakou promyšlenou nebo promyšlené umístění. Můžeme si tady zapnout sklon nebo lisíčku. Tak, když držím shift, tak se vlastně pohybuju dolů i s budovou, když shift pustím, tak vlastně kolečkem točím budovou. Takže postavíme takhle z budovu. Tady s tím zatím nic neudělám, jo, vidíte, mám vypnuto postavit za dubly, takže já to pak musím potvrdit, ale ta budova tady prostě bude, protože nemám zatím žádný, nechci říct koncept, ten já v hlavě mám, ale jestli ta budova bude tady, nebo tady, nebo tady, to je v tuhle chvíli úplně, ale úplně jedno. Tak a další, co postavím, já budu elektřinu, já furt přemýšlím, jestli ji kupovat nebo vyrábět. Elektrárna stojí kolik? Když tam dáme postavit za rubly, elektrárna stojí 240 tisíc by mi stála. Když budu stavět rozvodnou síť
a budu elektřinu tahat, tak to bude víceméně trošku levnější, když ji budu kupovat. Takže já začnu elektrárnu nejdřív kupovat. Určitě musíme postavit tady k vlastně rozvodnu. U rozvodny a je i tutoriál, nebo dělal jsem i tutoriál, nebo bude podle toho, když se na toto video díváte, buď už vyšel, nebo teprve vyjde, tutoriál na elektřinu, vlastně jak ta elektřina tady v té hře funguje, jak fungují ty veličiny, když to tak řeknu. Víte, že rozvodna má maximální výkon 2,5 MW. Což musíme brát zřetel, když kolem jedné rozvodny stavíme nějaké výrobny, průmysl, sídliště, no abychom tu jednu rozvodnu nepřetěžovali. Navíc do té jedné rozvodny v tu chvíli mi stačí, že natáhnu vedení, vlastně když budu tahat vedení, tak se na to podíváme, tak vedení máme tady, to je do 4 MW a tohle je 2,35 MW. Mně stačí úplně v pohodě tohle vedení. Nemusím do rozvodny natahovat tyhle ty velké vedení, protože ta rozvodna s tím stejně nedokáže pracovat. Takže mně stačí tohle to vedení a to já tam i natáhnu. A natáhnu to teď směr hranice. Samozřejmě ta cena za to natažení bude vyšší, ale to je jakoby za přípojku a to byste platili i u té elektrárny. Jo, protože teď vlastně je úplně jedno, kam to tahnu, jak vidíte. Jo, tahnu to z rozvodny, takže ono je tam asi 100 000 hned nebo 120 000, no asi něco kolem 100 000 jenom za přípojku. Takže já bych teď tedy natah to vedení. Tím bych začal a jak říkám, a nebo že bych elektřinu kupoval tady na sever, tam je co? Za oblast. Tam jsou mi západ, to znamená za dolary, ne, budu elektřinu kupovat tady vlastně za rubly, takže kudy to natáhnu, když bych to natáhl sem a odsuď potom chacha, a tady tyhle ty hranice jsou zrovna bez elektřiny, sakra. Tak doufám, že aspoň tady mohu elektřinu kupovat. Jo, tady je rozvodna. Tak, sice je to skoro 200 tisíc, nebo 300 tisíc, ale elektrárna by mi stála 200. Tady to jako vedu tudy, jo, přes ten kopec, jo. No, nevadí. Elektrárna by mi stála 200, plus samozřejmě připojení, plus bych musel nakupovat uhlí, musel bych postavit něco pro obyvatele, nějaká vlastně příbytky, takže by to ve výsledku bylo možná ještě dražší. Tak, tady mě jenom zajímá, jestli to mám spojený. Super. Tak, a tady jdeme. Chudák ten, co tady šplhal nahoru a tahal to vedení přes ty kopce. Tak, teď jsem tak. Takže tady můžeme začít kupovat elektřinu. Dáme, že chceme 1,8 MW, mě to úplně bohatě stačí. Jo, 1,8 MW mě bohatě stačí, já stejně aktuálně nepotřebuji více. Tak, a kde jsme? Tady někde stavíme, že jo. Paráda. Tak, takže budova je připojená. Zatím nic neukazuje, protože já nemám žádnou jinou budovu. Tuhle tu tedy postavím za rubly. Tam jsem... nemám ještě stavební materiál, že jo? Takže musím stavět takhle za rubly. Paráda, elektřina. Vidíme 0,05, jo, já když to jenom trošku zastavím, ukážu. Tak když dáme mod, dáme pozemní stavitelství, tak vidíte 50 kW maximální příkon. To je těch 500 MW, proto vlastně je připojená jedna budova a tady je totální celkový výkon, jakoby 0,5 MW, který je odsud odebírán. Jo, takže mám ještě prostor, který to rozhodně připojí další a další budovy. Tak, takže máme pozemní stavitelství. Já si rovnou ty budovy budu nějak přejmenovávat, ať se potom orientuju v nich. Takže tohle to bude hlavně stavba silnic a terén, nebo úprava terénu. Úprava terénu. Jo, takže když potom budu přiřazovat stavby, semka budu přiřazovat hlavně stavbu silnic i vybavení stroje udělám tak, abych rychle mohl pomocí této budovy stavět silnice. No a když jsme u těch strojů, tak samozřejmě základ, který musím koupit, je bagr. Takže koupím bagr a je to buldozer. Protože když tohle to udělám, tak aktuálně mohu
Já když si pak třeba tady budu chtít postavit, to je jedno, jo, cokoliv, třeba školku teď. Tady si vypnu postavit za rubly a najdu si nějaký kus, který není rovný. Vidíte, že levým tlačítkem potom rovnáte a rovnám terén zadarmo. Jo, tady zmizí, jo, všimněte si teď v tom stavitelství, že zmizel bagr, ale neubývají mi rubly. Ve chvíli, kdybych to tady zaškrt, jenom to zkusím, jenom trošku, jo, všimněte si, že už přicházím o peníze. Takže proto já doporučuji tímhle s tím nebo touhle s tou budovou začít, nebo já s ní začínám. Protože potom všechny terénní úpravy pod budovama dělám zdarma a hodně rychle se vám tahle ta budova zaplatí v tu chvíli. Hlavně u mapy, která není třeba úplně rovinatá. Tak, no a protože budu chtít stavit silnice této budově, nebo respektive je to stavba silnic, tak nakoupím vozidla potřebná na stavbu silnic. Určitě to bude, koupím nějaké dva mikrobusy, abych mohl převážet zaměstnance, převážet dělníky. Určitě budu potřebovat valník, abych mohl převážet právě buldozer, bagr a i jsem to urychlil. Takže já koupím tyto dva valníky, abych měl čím vozit. Samozřejmě do budoucna válec, vlastně finisher asfaltový. To teď řešit nebudu, protože já zatím budu dělat jenom štěrkové cesty. Takže sklápečku. Tak tady k 78 tun, tady k té 62 6 tun, stojí o 14 méně. Těžko říct, která bude lepší, já možná půjdu zatím cestou z těch 14 do rublů, jak moc se to bude, jakoby, jak moc to bude znát, ale koupím 138 a nechám ji tady vlastně na převoz toho materiálu, na navážení štěrku. Takže tohle to si myslím, že by aktuálně mohlo stačit v této budově. Takže máme na rovnání terénu, máme na přepravu zaměstnanců, na přepravu těchto dvou vozidel a na přepravu štěrku. To mi na štěrkové cesty bude stačit. Já samozřejmě, než budu stavět štěrkové cesty, tak tady postavím jenom tuhle úplně obyčejnou, nějakou polní cestu, řekněme. Protože ta víceméně je zadarmo. A zatím na nějakou základní přepravu mi to bude stačit. Potom tu cestu mohu vlastně změnit, jo? Mohu ji zbourat a postavit štěrkovou. Takže to pak budu dělat. Tak, co ale potřebuji dál, nebo co na úvod já většinou dělávám, nebo co já mám vymyšlené, v té své koncepci, že budu na úvod dělat. Samozřejmě je dobré, jak už jsem říkal, mít nějakou tu svoji koncepci a mít to trošku promyšlené, jo? Mít ty kroky trošičku, aby to mělo hlavu a patu, abyste někde něco nepostavili, co vám aktuálně veme třeba půl mega a nakonec to bude něco, co vůbec nepotřebujete, protože zjistíte, že to nevyužijete. Já nevím, řeknu teď blbě, nebo zkusím říct, postavil bych třeba, jo, třeba cihlový závod nebo asfaltovnu. Jo, budovy, které prostě, nebo asfaltovna zrovna tak drahá není, ale jo, prostě něco, co je hodně drahý. No, já nevím, jo, třeba rafinérku, jo, nebo prostě nějaký nádrže. Každopádně něco hodně drahýho bych postavil. No a ve výsledku bych zjistil, že to potřebuju třeba i za 10 let v té hře, jo. Takže opravdu tady na to trošku pozor. Tak, já ale budu muset postavit čerpací stanici, že jo? Protože jsme si řekli, nebo jsme vlastně zaškrtli, že bereme vozidla i s palivem, nebo že vozidla potřebují palivo. Tak já tady naproti postavím čerpací stanici. Tak, a dám, aby projížděli jedním směrem. Tady je vjezd jedný, jo, já udělám klasickou čerpací stanici, kde vlastně je vjezd a výjezd normálně na benzínku. Takže bych ji tady takhle postavil, myslím si, že tady může být. Tak a spojil to se silnicí. Takhle, tady tuhle tu cestu trošku natáhnu a tady bych udělal takhle výjezd. Jo, trošičku vidíte, tohle je taky dobrý, že vám to ukazuje, ono je to skoro jak koleje. No, jsou to věty koleje v zemi, že? Ale že vám to ukazuje, že ty stroje budou schopný prostě zatáčet z obou dvou směrů. Tak, a já pustím zase čas.
a postavíme čerpací stanici. Jinak vidíte, že já tam palivo budu aktuálně kupovat, jo? Protože ho nemám, tak já ho budu kupovat 14 litrů, já si myslím, že takový úbytek to nebude. A tady si to jenom přejmenujeme, benzínka a dáme tam stavba silnic, jo? Že je to naproti tomuto území. Tak, takže máme benzínku, můžeme vlastně pouštět vozidla. No a co já budu chtít udělat jako další věc, právě tady k této oblasti, tak bude určitě lom na štěrk, kamenolom a následně vlastně těžba štěrku. Protože já bych tady v této oblasti začal pak stavět sídliště. No a abych mohl stavět sídliště, tak samozřejmě potřebuji cesty, abych mohl stavět cesty, tak potřebuji štěrk. Takže já bych tady v těchto místech udělal štěrkovnu. A než udělám štěrkovnu, tak se přesunu někam trošku třeba dál, dejme tomu třeba tady je pěkný plat. A je to kousek od hranic, což samozřejmě se pak také dá využít. No a už jsem říkal, že mně přijde jako jedna z nejdůležitějších budov, kterou určitě chci začínat, tak mi přijde farma. Jo, přijde mi JZD, farma, protože to je místo, kde následně pěstujete plodiny, z kterých vyrábíte jídlo, alkohol, oblečení, nebo potřebujete plodiny pro výrobu masa, nebo pro chov dobytka, abyste měli maso, což jsou komodity, které musíte dodávat lidem, aby vám neutíkali. Když je lidem dodávat nebudete, budou vám utíkat. Samozřejmě doporučuji pak dát obchody, zatím ty suroviny kupovat. Ale já určitě chci začít právě farmou. Z toho důvodu, že ta sklizeň, ten růst, ten vlastně cyklus je poměrně dlouhý. Trvá to poměrně dlouho a já potřebuju začít tedy s farmou. Já bych měl mít stažený mod na velkou farmu, tak já ji tady zkusím jenom najít. Továrna, tak tady to nikde nevidím, obchod, jo, rolnická družstva, to je farma, sice za 118 tisíc, ale mělo by to být vlastně, tak, já to zase trošku přiblížím, jo, vidíte, že tam lze vlastně připojit několik sil, lze tudy vlastně vést železnici, což je určitě super, protože já plánuju potom tady mít vlastně postavený také JZD, mít tady plno polí kolem, ale potom převážet vlastně plodiny někam do průmyslové oblasti, kde budu vyrábět jídlo, alkohol a tak dále. Takže já postavím, dejme tomu, to trošku oddálím a myslím si, že bych to mohl postavit tady. Že by to tady mohlo být dobrý. Takže to postavíme. Tak. Čas nám běží. Takže aktuálně probíhá výstavba. Vidíte, že prostě už jsou tu nějaké materiály. Už jsem to vysvětloval i v tutoriálech. Já zatím ty materiály nemám, jo. Takže určitě je hodně důležitý je co nejdřív začít vyrábět nebo produkovat a ušetřit tím na stavbách. Tak, no a když máme tohle, tak samozřejmě k tomu potřebujeme ještě nějaká pole. Takže já mám tady nějaká pole. Tady jsou nějak, tady nějaký velký. Tak, ale já nejdřív, než budu dělat pole, tak vlastně ještě postavím silo. Takže teď sklady. Jo, a tady mám obrovský zase, jo, sice 94 tisíc, ale je to obrovský silo na 5,5 tisíce plodin. A to já bych postavil, tohle to silo já bych postavil... Vlastně teď přemýšlím, když to tak možná nevypadá, ale přemýšlím, kam ho postavit. Jestli bych ho postavil sem, bych ho možná mohl postavit takhle. Myslím si, že jako tady stačí úplně bohatě jedno to silo. Jo, protože 5,5 tisíce obilí to prostě jen tak stejně mít nebudu. Takže tady bych mohl také možná postavit to silo. Asi zapnu mřížku. To mám třeba nějak pěkně rovnoběžný. Tak a tady třeba můžeme takhle postavit tohle to obrovský silo. Jo, samozřejmě náklady jsou to teď poměrně velký. Někdo by mohl říct, proč mu nestaví, nebo proč mu nestačí
proč nestaví tady to, co má tady, jo, proč prostě potřebuje tak ohromnou farmu, koukněte, kolik tady může být strojů, proč potřebuje tak ohromný silo. Je to z toho důvodu, že já opravdu plánuju tady v této oblasti udělat velké JZD, velké zemědělské centrum, dá se až říct. Já můžu pak plodiny prodávat, jo, já jsem kousek od hranic, takže můžu potom plodiny prodávat, tady sice není zase přípojka na železnici, tady jenom na auta, ale přípojka na železnici bude určitě zde. Jo, tady jsou koleje, takže můžu a budu potom tyto plodiny prodávat. Tak, samozřejmě já i tady potřebuji elektřinu, že jo, takže já i tady postavím nějakou rozvodnu, až ji najdu. Tak, tu rozvodnu já bych ji dal, kam ji dáme, ať nám pak nepřekáží. Takže já bych ji dal možná takhle zproti, tady také bude silnice, vidíte, se blíží noc. Naše první noc, takže já bych ji dal třeba takhle sem, tu rozvodnu naopak. Takhle semka bych dal rozvodnu. Tak, já teď jenom trošku urychlím noc, protože stejně aktuálně nic nemáme. Takhle bych natáhl silnici. Zatím natáhnu jenom sem. Tak, tady už jsem udělal chybičku. Budu muset bourat rozvodnu. Tak, teď samozřejmě nic neuvidíme, protože máme nastala nám noc. Vidíme maximálně tak výšku terénu. Vidíme, že tam, kde je to bílý, tak je to vlastně rovný. Takže on ten terén v podstatě je poměrně hodně rovinatý. Tak, já když tohle to vypnu, tak už vidíme trošku víc. A znova tam někam postavím tu rozvodnu. No, to byla první chyba, ale tak samozřejmě nikdo nemůže čekat, že celá stavba regionu se obejde bez chyb. Takže máme rozvodnu, tu ještě připojíme. Dobrý, už se nám rozednívá, takže zpomalíme čas. Připojíme, ne, já chci infrastrukturu. Tak, a jestli možná myslím, že by mohl stačit i 1,2. A nebo dáme, když už, tak dáme to velký. Tak. A musíme to natáhnout zase k těm hranicím. Tady je to levnější, teď nevím, proč předtím to bylo prostě za 100 000, teď za 20 000, ale já si nestěžuju samozřejmě. Tak, super, takže máme elektřinu. Tak, paráda. Potřebujeme ještě nějaké pracovníky. Takže já bych tady k tohle se také trošku natáhl třeba sem. A uděláme tady k nějakou to by, jakoby vesničku, jo? I když my ve výsledku pracovníky nepotřebujeme, jenom to bude všechno díl trvat, takže to zkusíme bez pracovníků. Mohlo by to aktuálně stačit. Tak, a jdeme na ty pole teda. Jdeme na ty pole. Takže, pole. Tak. Malé, střední, velké. No tak určitě uděláme několik velkých polí. Já tedy oddálím trošku pohled. Tak, a velká pole bych tady, pozor, tady bude železnice, takže já to musím dát trošku dál. Abych, jo, nemůžu si, nechci si, nedám si to pole sem, protože si tady pak vlastně zastavím tu železnici. Takže já trošičku, i když samozřejmě železnici aktuálně stavit nebudu, tak já jenom bez peněz, jenom si tady natahnu. Zatím ji stavět nebudu, já ji potom možná ještě stejně i zbourám, ale natáhnu si tu takhle jenom koleje, abych věděl, kde potom povedou časem a kde nestavět to pole. Jo, teď nebudu je potvrzovat, opravdu spíš si to jenom jako zaberu jako nějaký pozemky, abych věděl, kde prostě nestavět ty pole, aby mi potom nestály v cestě kolejím. Tady pak už nějak budu ty koleje zatáčet a to už teď řešit nebudu. Tak, takže jsem říkal velká pole. Takže jedno to velké pole já bych dal sem. Druhý trošku na
skloníme. Jsou stejně. Druhý. Třetí. A ještě na druhou stranu. Takže také čtyři velký pole. Super. Takže tady budou čtyři velká pole. K tomu máme několik menších polí. Tyhle se mi nevědou, takže semka se mi vyjdou tyhle ty menší pole. Takže ty já udělám tady také právě vedle železnice. Jedno. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. No a tady můžu vlastně i natáhnout silnici. Tak, já si myslím, že tohle by mi aktuálně mohlo stačit. Zase nebudu to úplně přehánět. Tak, musíme tu natáhnout samozřejmě silnici, takže vezmeme polní cestu, co jiného stavět mezi polemi. Tak, napojíme každé pole na cestu. Napojíme na tu cestu i areál JZD. Tak. Jo, takže jak říkám, doporučuji si tam třeba ty koleje takhle udělat na nečisto v úzovkách, protože potom víte, aha, tady nic nestavějí, hlavně, že jo, tady nestavějí pole. A já můžu, a možná to i udělám, dám ještě malá pole, tak já dám ještě semka nějaký, jestli se mi vejdou. Dám je dál, abych mohl případně zase s tím silem ještě trošku nakládat. Jedno, druhý. Tak. Pole, asi si je nebudu pojmenovávat, ono je to v celku úplně jedno, jo. Já když tady dám přidat pole a začnu je přidávat, tak pole 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a tady ty obrovská. Jo, jako pojmenovat si ho pole, já nevím, pátý zprava nebo něco, stejně to nepotřebujete, stejně to tady ideální pak nechat žít vlastním životem. A nic jiného tady prostě nedělat. Jo, ve chvíli, kdy já bych se nějak pojmenoval, super, můžu, ale bylo by to úplně zbytečný. Tak, a teď musíme nakoupit vozidla. Samozřejmě ze začátku tam bude trošku problém, bude tam problém s tím, že ty pole budou stejně dozrávat, budou stejně potřebovat sklízet, takže tam budu mít prostě, ale já nechci teď dát dalších 50 tisíc za techniku, takže já si myslím, že tři traktory, nebo čtyři traktory, tři kombajny, a co si koupíme za odvoz? Vejtřeska nebo škodovka? Určitě ne tohle, jako aby mi to odváželo prostě dodávka s plachtou vozila. Na tohle nad tímhle tím už jsem se trošku pozastavoval, že nevím, proč jsou tu prostě vozidla s plachtou, že si myslím, že ty plodiny by spíš měly vozit valníky. Jo, ale dobrý, jako to teď nebudu komentovat. Každopádně jde o to, který koupíme. Takže tady je rychlost 62, ona stejně, že jo, máme tady polní cestu, na které je maximální rychlost 35, takže maximální rychlost teď nemá vůbec cenu, nebo nemusím vůbec řešit, protože jestli tam bude auto, který jede 62, 70, 90 nebo 60, je úplně jedno. Takže já bych spíš teď řešil asi celkovou kapacitu a nebo cenu. Takže buď vejtřasku 3,6, škodovka 5,6, ta se bude otáčet rychleji. Je to kousek, já koupím vejtřesky. Já koupím dvě vejtřesky a jednu škodovku. Jo, je zbytečný mít více vozidel, než máte kombajnů, co jsem aspoň zatím vypozoroval. Znovu opakuju, jo, neberte to tak, že jsem něco řekl, Krejcák něco řekl, prostě na internetu, tak je to pravda. Jsou to věci, které já zatím vypozoroval, které já zatím prostě mám nějak zjištěné. Takže vidíme, čtyři traktory, tři kombajny, tři odvozce. Jo, protože vlastně ke každému poli se vám potom přiřadí kombajn a k tomu kombajnu se přiřadí odvozce. Já si myslím, že v této budově nemusíme mít pracovníky, což je prostě super. Já teď nevím dokonce, jestli je to jenom tahle ta módovaná, nebo jestli je to i ta... Jo, vypadá to, že je to i ta klasická, protože tady taky není napsaný počet pracovníků. Samozřejmě, když potom máte pracovníky, tak vám ta rychlost na tom poli, hlavně rychlost setí, nevím jestli sklizně, ale určitě vám to jde rychleji. Tak, tady si přejmenujeme tohle na JZD, co to je, nějaký severozápad. JZD severozápad.
No, abych zase věděl, až mi třeba někde naskočí hláška, až budu mít nějaké trasy, budu mít třeba jízdní řády a tak dále, tak abych věděl, kam to vlastně jede. No a já si myslím, že zase můžeme pustit čas. Předpokládám, že se nám tady za chvilku rozjedou traktory. Možná. Mohlo by to tak být, uvidíme. Jestli tak, super, super, už jezdí. Už vyjíždějí z garáže, takže to funguje. Což je určitě super. Takže začínáme vlastně, jak jsem říkal, stavbou velkého JZD, abych měl potom zásoby plodin. Jo, takže vyjel jeden traktor. Jo, protože vidíte prostě ta rychlost těch strojů, celkově rychlost toho růstu, rychlost sklizně a hlavně i výnosy. Ono z těch polí zase nejsou tak ohromný výnosy. Takže to všechno jsou věci. Proč já vždycky jsem to nějak zkoušel, nebo jsem to měl prostě nějakou koncepci, jsem si třeba psal nebo kreslil, tak jsem začínal právě stavbou JZD. Vždycky jsem z tohoto důvodu začínal stavbou JZD. Samozřejmě, možná jsem ještě udělal trošičku chybičku, že jsem měl jako první postavit ty malý pole, protože ty traktory by je rychle osely, nebo jakoby daleko rychleji by je osely a potom by vyrazili až na ty obrovské pole a mezi tím by ty malí začaly dozrávat, jo. Ale to už samozřejmě je aktuálně jedno. Ale já stejně asi koupím ještě traktor, oni nejsou tak drahý, 1200, tak ještě takhle dva dokoupím. Takže vidíme, že začíná práce. I když na druhou stranu já to vlastně teď beru zpátky, co jsem řekl. Já to udělal dobře, protože já jsem tam ty pole přiřazoval od těch malých a oni jedou vlastně, že jo, ze zhora v tomhle tom seznamu. Takže mám to dobu, udělal jsem to nakonec vlastně nevědomky dobře. Jo, protože když začnou tím malým, tak oni hned začnou růst a dokud tyhle pole porostou, tak oni pak mohou vyrazit na ty velký a budete mít dříve nějakou sklizeň. Jo, takže traktory nám tady vyrážejí, krásně nám to funguje. Jsem opravdu zvědavý, jak velkou sklizeň budu mít. Já mám celkovou kapacitu 5 500 tun a tady je 760, takže dejme tomu 6 000 tun mám kapacitu na obilí, což chvilku potrvá, než prostě tuhle tu kapacitu naplním. Samozřejmě mohl bych sem dát teď nějaké domečky vesnické, mít prostě vesnici, lidi by běhali na pole pracovat. Růst to neurychlí, nasetí, to je sice dobrý, ale pro mě by to zase znamenalo prostě udělat tady obchod, udělat kostel, udělat prostě další věci, abych o ty lidi nepřicházel. No a ve výsledku by se mi to finančně prostě nevyplatilo. Takže já si myslím, že pro tuto první epizodu by to mohlo i stačit. Tady k pohledem na mé velké JZD se s vámi rozloučím. Určitě doporučuju. Sledujte vždycky statistiky. Sledujte statistiky, jo, nebraňte se prostě tomu podívat se na statistiku, podívat se na tento rok a uvidíte import zdrojů. Uvidíte, že já už jsem nakoupil prostě, že třeba za ocel jsem dal 162 tisíc. Za štěrk 3 tisíce. Jo, za elektřinu 8 rublů, takže elektřina úplně v pohodě, 2000 za palivo, ale to teď mě napadlo, za palivo 2000. Co tohle? Co ty traktory? Na co jezdí? Jezdí na palivo. A, takže já budu muset i semka dát vlastně ještě benzínku. Takže i tady postavíme benzínku. Uvidím, jestli nakonec neskrachuju kvůli benzínkám. Jako já věřím, že ne. Že jako už mám ve strategiích něco odehráno. A že se mi povede to nějak ukočírovat. Tu benzínku já bych možná dal sem. S benzínkama se teprve učím, takže netvrdím opět stejně, jako už jsem to říkal, že umístění těch benzínek, umístění tohohle všeho je prostě ideální. Nebo já ji dám sem. Uvidíme, jestli se mi tam povede připojit. Tak. Jo, takže bych ji dal sem. A říkám, uvidíme, jestli se mi povede připojit. Jestli se mi totiž povede připojit, tak ji tam nechám. Super. Jo, takže teď vidíte vlastně ukázku toho nejdřív nestavět za rubly, protože já jsem si ji tam jenom zkusil, udělal jsem cestu, zase všechno, takže do teďka všechno zadarmo. Vidím, že to tak lze. A teď tady za rubly budu financovat a postavím ji.
Jo, a máme vlastně postavenou benzínku. Tak, tam si nakoupíme 7 litrů nebo 7 tun. Já nevím, jaká je plná nádrž. Tady to teď teda píše, že má prázdnou nádrž. Nechápu proč, jestli opravdu spotřeboval ten traktor celou tu nádrž. Tak to bude jako docela drahá sranda. Má ještě 4 litry. Tak, takže... Ne, jsem říkal bagr, traktor. Traktor nám tedy odjíždí k benzínce. Jo, takže ono se tam 100 litrů. A teď já teda jenom doufám, že 100 litrů, že tohle je nějak jakoby na tuny, že tam je nějaký určitý přepočet. No, to se podíváme hned tady. Tak, tento rok. Palivo 21.022, jo, takže oni vlastně si odvezli minimum. Takže dá se říct, že 1000 tun, aspoň bych to tak viděl, plus minus je 100 litrů. Jo, vypadá to tak, protože že jo, tam mám, ve městě mám 14 tun, tady mám 7 tun, ono se to automaticky doplní a my vidíme, že jsem prodal, kde to máme, teď jsem to úplně ztratil, tak import zdrojů tady, palivo 21.22, takže 14 a 7 je 21, takže 22, vlastně 0,2 tuny, dá se říct, a ty traktory se naplnily tedy, že mají 100 litrů každý, takže opravdu to tak vypadá, že to tak bude. Jo, a ještě když se koukneme třeba na cenu, tak, jak to tu je, cena za tunu 133 rublů, to znamená, že jedna nádrž, jestli je to teda desetina, tak by měla být za 13 rublů, by měla být jedna nádrž. Což jako je, si myslím, dobrá cena. Plus ještě nějaké dodávky, takže ještě tady 0,7. Jo, no dejme tomu, že samozřejmě nějaký peníze to spotřebuje, ale na druhou stranu je to zase trošku reálnější a do budoucna jsem si tím nezavřel prostor na to hrát reálněji, zásobovat své benzínky vlastní naftou a tak dále. Takže jo, takže vidíte, že tady vlastně je hotovo, začíná růst. Já si ještě přejmenuju tuhle tu benzínku opravdu, abych nedělal hned ze začátku chyby a měl jsem v tom hned od začátku prostě pořádek. Takže benzína severozápad, super. Transparent budovy. Jak to bude vypadat? Benzina. No, tak můžeme mít takhle benzínku, proč ne? Jo, můžeme se kouknout. Jo, takže vidíte, že traktory nám krásně najíždí na benzínku. Udělali jsme zase vlastně tu jednosměrnou benzínku. A já jenom teď zkusím, nebo jsem zvědavý, že když vlastně odjedou tyhle 4 traktory, tak bych měl mít tu spotřebu a já se na to hned kouknu. Tak, kde jsme to měli tento rok, tady palivo, jo, 45, 52, jo, takže opravdu to vypadá, že co traktor, 60, co traktor, to žádná celá 12, jo, ale už jsme to dali 3000, no uvidíme, no, ale jak říkám, jako hrát bez benzínu, tak si z toho dělám trošku arkádu a já chci hrát opravdu poměrně vysokou obtížnost, nebo aspoň se o to snažím. Takže jo, takže znovu se pohledem na naše fungující JZD, kde začínáme pěstovat plodiny, začínáme dělat zásoby na dlouhé zimní večery, takže pohledem na toto JZD se s vámi pomalu rozloučím. Samozřejmě chce to začít stavbou už i města, i když tohle JZD funguje absolutně bez návaznosti na jakékoliv další město, obyvatele, vůbec nic nepotřebujeme. Takže já vlastně jenom kupuju naftu a elektřinu kupuju, takže já bych časem zbankrotoval, že jo? Protože příjmy nula, výdaje poměrně velký, takže se samozřejmě musíme dostat už do situace, kdy začneme mít i příjmy. A jak víte, tak příjmy v této hře jsou pouze z exportu. Takže potřebuji nějaké komodity, které budu exportovat. No a tady nejdřív, nebo nejspíš i z toho jídla to potom bude
nebo z těch plodin to bude třeba nějaké jídlo nebo něco takového, nebo i samotné plodiny potom mohu vyvážet, ale to všechno nás čeká v dalších epizodách a v dalších dílech. Takže se mějte pěkně, já se přihlásím zase s nějakým pokračováním, uvidím, jestli třeba něco málo neudělám za kamerou, i když teď možná ze začátku se budu snažit co nejvíc věcí dělat v úvozovkách live, abych je třeba mohl okomentovat, abych je mohl vysvětlit. A za kamerou až potom spíš, třeba když už budu velký město, tak budu dělat nějaké drobnosti, nebo budu dělat něco, co už jsem dělal 10krát, budu to dělat po 11. někde něco stavět, nastavovat, tak potom bych to dělal třeba za kamerou. Takže mějte se pěkně, já věřím, že se vám tato série bude líbit. Určitě budu rád za nějaký komentář, zpětnou vazbu, jestli tato série pro vás bude zajímavá, co od ní třeba očekáváte. Znovu říkám, každý hráč může mít jiný koncept, jiný začátek. Někdo začíná tím, jako já, že prostě začne pěstovat, udělá si vlastně stavební, tady pozemní stavitelství. Někdo začíná tím, že začne na mapě, kde už má baráky. Myslím si, že tohle se mi na tomto typu her líbí nejvíc, že není přesně dané a není nalajnované, tak to postupuj. A odškrtávej si jednotlivý kroky, který si udělal. Potom to pro mě jako hra ztrácí trošku smysl a člověk u toho pak nemusí tak přemýšlet, tak se nezabaví a tak dále a tak dále. Takže jo, takže mějte se pěkně a já se budu těšit u nějaké další epizody. Naslyšenou. Tak čau.